trošku. Takže holky, my se teď podlaďujeme kvůli tomu a holky, jestli máte kapesničky, vytáhněte si je, protože budete bečat a krávy. A i chlapi budou bečat. Chlapi jsou srágory. Ženská musí rodit, chlap ne. Takže předpokládám, že chlapi jsou daleko větší srágory a budete bečat taky. Dobře, ale musíme jít nahoní. Přátelé, já bych to dovedl na panu Míru, já jsem byl nedávno na záchodě, zdálo se mi, že jsem trošku i porodil. Takže přátelé, další píseň je tak smutná, že je úplně nejsmutnější v anketě, kterou vyhlašuje MTV o nejsmutnější píseň století, jsme se umístili těsně na prvním místě za skupinou Argema Modrý pondělí ve středu. Přátelé, prosím vás. Děvčata, hlavně je to pro děvčata. Jestli máte kapesníky, vytáhněte si je, protože je fakt jako hrůza. Kdo nemá, ano, ty probrečíš ještě dalších 8 písniček, já to vidím. Přátelé, kdo nemá, zapůjčím, ale vrátit, protože my jsme ekologicky založená skupina, já to potom vyperu, na 30 stupňů, já bych nerad zatěžoval planetu. Já to pak vyžehlím. Ano, Klárka umí. Přátelé, kdybyste si náhodou chtěl vzít někdo Klárku za ženu, ona sice neumí vařit vůbec, ale za to výborně žehlí. Ona už to několikrát vyžehlila. A my se máme s Klárkou, jestli jste viděli někdo naši upoutávku, přátelé, tak my se s Klárkou máme strašně rádi. My jsme dokonce skoro nejlepší přátelé. Já vám teď prozradím jedno největší tajemství. Marek to ví. Kde je Marek? Marek. Tam jak mává. Jo, Klára má penis. Jo, ale jak? Dostala. Haha, to jsem neřekl. Takže přátelé, aby jsme teda pokročili. Takže píseň se jmenuje Holka, já rozdám ty kapesníky. Když se má mávat, takhle se mává, takhle se hrozí. Když po nás chcete něco házet, můžete třeba stovky, zabalte to do kamíňa, hašte. Takže aby už ten náš zpěvák furt nekecal. Moje emo holka! Sure.
podvodě. My se s váma rádi vyfotíme. Já teda s Klárou ne, protože jsme pohádaní, ale... Čau! Ruce nahoru! Ruce nahoru, než je budu dávat dole! Díky vám moc, čau, po nás domů!